Hezký den, vážení přátelé. Chtěli byste si i vy poslechnout netradiční příběh o tom, jak dva inženýři vyměnili svou slibnou kariéru v tradičním korporátním světě za podnikání vedené z domu? A jak zažili více zábavy a vydělali více peněz? Jestliže máte vystudovanou vysokou školu, tento příběh vás bude jistě zajímat. Alan a Michelle byli úplně obyčejný pár. Poznali se ještě před vysokou a rozhodli se jít studovat na stejnou univerzitu, protože si uvědomili, že vzájemné odloučení by znamenalo jistý konec jejich vztahu. Michelle si jako studijní obor zvolila IT engineering, tak netradiční pro ženu, a hned po škole se pustila do programování. Začala pracovat u IBM na plný úvazek a jak sama říká, jednou z největších výzev, kterou jí tradiční kariéra přinesla, bylo prostředí, ve kterém pracovala. Typicky mužská profese na ní kladla nároky s neustálým dokazováním, že je stejně dobrá, nejli lepší, než muži samotní a opakovaně si tak musela obhájit svou pozici. Alan studoval elektroinženýring, ale velmi rychle si uvědomil, že to není něco, co by chtěl dělat po celý svůj život. A tak se rozhodl pro změnu. Vystudoval biomedicínu a po škole začal pracovat jako chirurg. Oba sice svou školu vystudovali, ale díky tomu se dostali do dluhu, které je drželi od toho, aby mohli založit rodinu, a tak hledali způsob, jak tuto svou situaci řešit. Proto začali podnikat z domu, vedle svých tradičních profesí. Pro Michelle byl jeden z největších snů stát se mámou na plný úvazek. A tak museli nahradit i její příjem, aby mohli splácet studentské půjčky a dluh, který díky vysokoškolským studiím nahromadili. Začali hledat, jak by se svých dluhů mohli zbavit, jak mít něco svého a také něco, na čem mohou pracovat společně. Do cesty jim přišlo netradiční podnikání, které mohli budovat společně a které mohli rozvíjet z domu vedle svých současných kariér. Jakmile si stáhnete audio MP3 záznam, uslyšíte celý příběh a mimo jiné se dozvíte a naučíte, jak se zbavit soupeření v manželství, jak vás vaše děti nemusí nikdy vidět chodit do práce, jak překonat své neúspěchy a chyby, jak se už nikdy nestrachovat o složenky, jak mít krásná auta, nádherné domy, jak mít dnu na jezeře, jak mít klid v životě. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a vyplňte formulář níže na této stránce, stáhněte si audio MP3 záznam zdarma a poslechněte si celou nahrávku. Uvidíme se na druhé straně.